Vítám na prezentaci Filozofické fakulty Univerzity Karlovy na dnešním distančním dni otevřených dveří naší univerzity. Jsem moc rád, že se můžeme setkat alespoň takhle na dálku a rád bych vám představil studijní nabídku naší fakulty a také to, jak probíhají přijímací zkoušky a také to, jak funguje studentský život na fakultě a co budete moct zažívat, pokud se k nám dostanete. Tak, Filozofická fakulta Univerzity Karlovy patří k těm 4 původním, založeným už Karlem IV. Máme kolem 7 000 studentů a 700 pedagogů, 46 kateder a největší počet humanitních oborů v České republice a na velikost a i na vědecký výkon jsme nejvýznamnější humanitní institucí v Česku. Když se podíváte na našem webu Filozofické fakulty, na portálu Uchazeč, na naši nabídku studijních programů, tak jedna z velmi důležitých kategorií, na které je potřeba se podívat, jsou statistiky přihlášených a přijatých z minulých let. Ty jsou totiž velmi různé u různých programů. Tady na prezentaci vidíte příklady programů, třeba andragogika nebo angličtina pro mezikulturní komunikaci, to je vlastně překladatelství a tlumočnictví, filmová studia, historie a ze všeho nejvíc psychologie, že skutečně ta šance na přijetí je nevysoká a i v konkurenci dalších skvělých uchazečů budete mít co dělat, nebo právě v konkurenci dalších skvělých uchazečů budete mít co dělat, abyste se k nám dostali. A i z těch výborných uchazečů vybíráme jenom některé. Jo? Třeba u té psychologie je to vidět nejvíc. 1053 přihlášek na bakalářskou psychologii, tedy bylo loni, a 59 přijatých. Ale u jiných studijních programů máte na naší fakultě mnohem větší šanci. Z tohohle důvodu velmi doporučuji, abyste si tu naši nabídku studijních programů skutečně důkladně prošli a zamysleli se nad tím, co třeba by vás mohlo lákat ještě dalšího. Jedna věc je ten konkrétní obor, který vás zajímá. Tam určitě doporučuji, pokud je ten váš zájem vážný, tak prostě se velmi důkladně připravit na přijímací zkoušky a třeba budete mezi těmi, kteří uspějí v té velké konkurenci, ale zároveň určitě, jak vidíte z těch čísel, je rozumné si podat i nějakou jakoby v uvozovkách náhradní přihlášku, ať už k nám na fakultu, nebo samozřejmě na jinou fakultu Univerzity Karlovy, aby pro případ, že neuspějete na tom studijním programu, o kterém sníte, abyste se dostali na nějaký jiný. A řada našich studentů skutečně takhle prostě se dostala na program, o kterém třeba původně neuvažovali, třeba ani nevěděli, že existuje, ale potom se na něm našli. Takže to je velmi, velmi důležitá věc. Těch podaných přihlášek do všech 3 stupňů studia, bakalářského, navazujícího magisterského a doktorského, máme zhruba 9 000 ročně a nezaměstnanost našich absolventů je velmi nízká. Naši absolventi nacházejí uplatnění v celé řadě profesí, od soukromých firem přes veřejné instituce, různé kulturní instituce a tak dále a tak dále. Tak, přijímací řízení u nás funguje následovně. Máme 2 druhy programů, buď samostatné nebo sdružené. Samostatné nebo sdružené. Samostatné je to, čemu se dříve říkalo jednooborové, sdružené je to, čemu se dříve říkalo dvouoborové. Ta terminologie se teď změnila nedávno, ale je to v podstatě to samé. A teď pozor, na Filozofické fakultě my vám dáváme velkou svobodu, nesvazujeme vás pevnými kombinacemi. U nás si podáváte přihlášku na každý program zvlášť a můžete si podat libovolný počet přihlášek a ty programy mezi sebou jsou v podstatě volně kombinovatelné. Máte tam hrozně široké možnosti si ty programy nakombinovat podle toho, jaký máte zájem. Čili podáte si přihlášku, projdete přijímacími zkouškami a pokud uspějete na víc programech, tak potom až u zápisu ohlásíte, jakou kombinaci budete studovat. Důležitou výjimkou jsou učitelské programy, které nově nabízíme v poslední 2 roky ve větším rozsahu a ty se dají kombinovat jenom mezi sebou.
Forma studia u nás je u většiny studijních programů prezenční, je zapotřebí se účastnit výuky, u několika málo je takzvaně kombinovaná, to znamená víceméně dálková, kombinuje prostě tu prezenční a dálkovou formu, ale to je tedy vhodné pro studium třeba při zaměstnání nebo něco takového, ale takových programů máme jen několik. Tohle taky najdete zcela přehledně u nás na webu, které programy tedy se dají studovat v té kombinované formě. Tak, ještě to trochu rozvedu a zopakuju, protože tohle je skutečně důležité. Některé naše programy, nebo takhle, každý náš program spadá do některé z těchto kategorií. Některé jsou jenom samostatné, to je jasný, ty nemůžete studovat s jiným studijním programem, třeba psychologii zrovna. Další jsou jenom sdružené a ty můžete studovat jenom s jiným programem nebo specializací, na které si musíte podat samostatnou přihlášku, třeba fonetika nebo obecná lingvistika. Ty učitelské programy, neboli se zaměřením na vzdělávání, na bakalářské úrovni je to vždycky, já nevím, anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělávání, na magisterské úrovni se to potom jmenuje učitelství anglického jazyka a literatury, tak tyhle ty programy tedy můžete kombinovat jenom mezi sebou, o tom už jsem se zmiňoval. Samostatné a sdružené programy můžete naprosto libovolně kombinovat se všemi dalšími studijními programy umožňujícími sdružené studium, kromě tedy těch programů na vzdělávání, to už jsem se zmiňoval. Jo? Takže prostě vždycky je důležité podívat se, a na webu to máme i barevně odlišené, ty jednotlivé kategorie, vždycky je důležité se podívat nejenom, co se tam studuje, ale také s čím to můžete kombinovat. Máte velkou možnost volby, pokud máte nějaký jakoby atypický zájem o dva velmi různorodé studijní programy, tak je dost pravděpodobné, že prostě u nás budete moct studovat společně, ale jenom si teda tady ohlídejte, do jaké kategorie ten váš zvolený program spadá. Ještě jedna strašně důležitá věc, ta se týká těch povinně sdružených programů. U těch nestačí, když se dostanete jenom na ten jeden program. Když se dostanete třeba, já nevím, jenom na tu obecnou lingvistiku, tak vás bohužel nemůžeme přijmout ke studiu. Musíte si prostě podat přihlášku na aspoň jeden další kombinovatelný program. Tak, těch programů a samostatných specializací, které nabízíme, jsou desítky a desítky a dají se tak zhruba rozdělit do těchto pěti skupin: jazyky a literatury, člověk a společnost, práce s lidmi, historie a umění. To není žádné oficiální třídění, je to jenom tak, co vám může pomoci se trochu zorientovat, co nabízíme. Z jiného pohledu se dá říct, že na Filozofické fakultě vlastně nabízíme téměř celou šíři humanitních a společenských věd. Ne úplně všechny, ale skoro všechny. Tak pojďme do toho. První skupina, asi vlastně největší, jsou studijní programy, kde se zabýváte studiem jazyka a literatury a někdy i kulturou, dějinami a tak dále nějaké země nebo oblasti. Tyhle programy jsou z části, a to je asi největší, nebo určitě největší skupina z nich, takzvaně filologické. Filologie, láska ke slovu, je studium jazyka a literatury. Nabízíme studium víceméně všech evropských jazyků a literatur. Jsou to obory, které se potom třeba jmenují anglistika, amerikanistika nebo germánská a severoevropská studia. Pod nimi pak jsou různé specializace: germanistika, studium němčiny, skandinavistika, studium severských literatur, nederlandistika, studium nizozemského jazyka a literatury, hispanistika, španělština, východoevropská studia, ruština, ukrajinština, lotyština, litevština. Potom asijské filologie, to je jednak takový velký program asijská studia, který doporučuji k bližšímu prozkoumání, protože pod ním jsou specializace japanologie, japonsko-koreanistika, tibetanistika a ještě několik dalších, zaměřené na jednotlivé tedy jazyky, literatury, kultury Asie. A zvlášť potom je program sinologie, čili studium čínského jazyka a literatury. Tady platí asi takové zhruba
jednoduché pravidlo, že čím větší a zároveň bližší Evropě je ta daná kultura, tím víc to studium je zaměřené na jazyk a literaturu. Takže pokud budete studovat anglistiku, amerikanistiku nebo třeba hispanistiku, velké evropské a samozřejmě teda i mimoevropské jazyky. Pokud je budete studovat u nás na Filozofické fakultě, tak skutečně to studium bude obnášet především studium anglického jazyka a literatury nebo španělského jazyka a literatury. Studium, jenom ještě zdůrazňuju, odborné toho jazyka. To znamená ne, že vás naučíme anglicky, to už k přijímacím zkouškám je potřeba, abyste uměli velmi dobře anglicky, ale naučíte se zkoumat anglický jazyk nebo posunete se v tomhle zkoumání dál. Čili to je příklad těch, dejme tomu, velkých evropských, zároveň samozřejmě i mimoevropských jazyků a literatur. Naopak, pokud budete u nás studovat nějaký v uvozovkách menší evropský jazyk a literaturu, třeba, já nevím, středoevropská studia, hungaristika, Maďarsko, nebo nějaký třeba mimoevropský, já nevím, třeba indologie, studium Indie, tak tam pravděpodobně v tom programu bude nejenom studium jazyka a literatury, ale výrazněji studium třeba i dějin, kultury a tak dále. Jo, takže takhle je to rozdělené. Čili jinými slovy, pokud vás zajímá jazyk a literatura Španělska, španělsky mluvících zemí, pojďte k nám. Pokud vás spíš zajímá politika španělsky nebo rusky nebo německy mluvících zemí, tak asi spíš by to bylo na Fakultu sociálních věd. Pokud vás zajímá nějaká mimoevropská kultura nebo nějaká v úzovkách menší evropská kultura, tak Filozofická fakulta je tu pro vás. To jsou tedy ty filologie, čili studium jazyka a literatury, a někdy i ty, říká se tomu někdy areálová studia, studium nějaké oblasti, čili ty filologie a areálová studia v nějakém poměru. Studium jazyku a literatury dále může znamenat překladatelství a tlumočnictví. To je studijní program, který se tedy jmenuje Mezikulturní komunikace, překlad a tlumočení, a ten nabízíme v 5 jazykových kombinacích. Je to vždycky čeština spolu s jedním z těch velkých evropských jazyků, angličtinou, francouzštinou, němčinou, ruštinou nebo španělštinou. A potom nabízíme čistě jazykovědné programy, pokud vás zajímá studium jazyka více než studium literatury. To je třeba srovnávací jazykověda, obecná lingvistika, fonetika, studium zvukové stránky jazyka nebo jazyky a komunikace neslyšících, které nabízíme jako jediná fakulta v České republice. Další oblastí je cosi, čemu můžeme říct třeba zastřešujícím názvem člověk a společnost. Sem spadají jednak společenské vědy, nabízíme třeba politologii, sociologii a další, nebo sem spadá, dejme tomu, to, co bychom mohli označit jako rozvíjení myšlení. Samozřejmě vysokoškolské studium jakéhokoliv programu pomáhá rozvíjet myšlení, nicméně královská disciplína filozofie a dále také třeba studijní program estetika se dají říct, že se o nich dá říct, že jsou jaksi zaměřeny obzvláště na ty, kdo mají rádi myšlení v nějaké, dejme tomu, čistší nebo abstraktnější podobě, nebo jak to chcete nazvat. A potom taky máme programy zaměřené zvláště na ty, kdo rádi pracují s informacemi, třeba informační studia a knihovnictví, což je na jednu stranu velmi tradiční obor v té knihovnické, knihovědné poloze nebo tak, na druhou stranu velmi moderní obor, na něj potom navazuje navazující magisterský program studia nových médií, čili to informační studia knihovnictví jsou skutečně široce rozkročená od toho tradičního k tomu modernímu nebo postmodernímu, chcete-li. A potom další skupinou, tedy důležitou u nás je to, co bychom označili jako, dejme tomu, práce s lidmi. Pokud vás baví pracovat s lidmi v nějaké podobě, uvažujete o tom, že by to mohla být vaše profese, tak taky jsme fakulta pro vás. Jednak nabízíme ty učitelské programy, to je důležité, jednak tu psychologii a potom třeba taky studijní program sociální práce. Tak, další oblastí jsou potom historické programy. Sem patří například, nebo zejména tedy historie a
jako taková, dejme tomu, podskupina těchto programů nebo samostatná skupina jsou programy archeologické. Pokud vás zajímá minulost, tak můžete ji zkoumat buď historicky, nebo archeologicky, nebo případně nějakým průnikem. Nabízíme jednak archeologii pravěku a středověku a jednak klasickou archeologii. Potom máme studijní program Řecká a latinská studia. Pokud vás zajímá antika, spíš jako historicky, anebo pokud vás zajímá řecký anebo latinský jazyk a literatura, tam se to vlastně prolíná tyhle ty roviny. No a konečně, pokud vás zajímá nějaký z druhů umění, tak jsme taky určitě fakulta pro vás. Nejsme samozřejmě umělecká fakulta, čili nevychováváme budoucí praktické umělce, ale jednak mezi našimi studenty i pedagogy je řada umělecky činných lidí, ono se to částečně prolíná. Pokud studujete například dějiny umění, tak často samozřejmě jste sami výtvarně nadaní a nějak výtvarně tvoříte. Divadelní věda zase je teoretická odborná disciplína, ale zároveň řada našich studentů anebo pedagogů jsou třeba překladatelé divadelních her nebo divadelní kritici nebo i aktivní divadelníci a tak dále. To též platí o filmových studiích a o hudební vědě. A jenom ještě připomínám, aby se nám to propojilo, samozřejmě pokud vás zajímá slovesné umění, literatura, tak pro vás jsou ty filologické programy, o kterých už jsme mluvili před chviličkou. Tak, přihláška na naši fakultu, stejně jako na celou univerzitu, se podává elektronicky prostřednictvím toho společného celouniverzitního studijního informačního systému a do konce února si můžete podat přihlášku k bakalářskému studiu a do konce března potom k navazujícímu magisterskému studiu. Čili toho času si to rozmýšlet, času na výběr je ještě spousta a opravdu doporučuji, abyste s tím začali spíš dříve nebo později, abyste si ten program kvalifikovaně vybrali. Velice rádi vám poradíme, ať už dneska v průběhu dnešní akce v chatovací místnosti Filozofické fakulty na webu nakarlovku.cz a nebo potom kdykoliv telefonicky, e-mailem, samozřejmě i osobně, až a jestli to půjde v letošním zvláštním roce. Tak, termíny přijímacích zkoušek jsou tady rozepsané řádné termíny. Tohleto rozpětí, které tady máte uvedeno, zhruba 3 květnové víkendy a potom ten začátek června, to je jakoby maximální možné rozpětí, které připadá v úvahu. Na většinu programů ty přijímací zkoušky máme v těch prvních 10-11 červnových dnech. Na některé programy bývají třeba, obzvlášť na ty, kam se hlásí hodně uchazečů, třeba právě na tu psychologii nebo na překladatelství, tlumočnictví, bývají o těch květnových víkendech, aby to prostě pro vás bylo zvládnutelné, pro nás taky, protože přece jenom máme těch programů mnoho desítek, ale termín svojí přijímací zkoušky se dozvíte nejpozději měsíc před tou zkouškou z informačního systému a bude to tedy někdy v tomhletom rozmezí. Náhradní termíny přijímacích zkoušek 16. a 17. června. O náhradní termín požádáte, pokud z nějakého důvodu závažného, zdravotního nebo třeba přijímací zkouška na jinou fakultu nebo vysokou školu a podobně se vám nehodí ten termín řádný. My na Filozofické fakultě ty náhradní termíny velmi výrazně povolujeme. Teď zase jako neznamená to, že je povolujeme, pokud prostě se vám v úzovkách nechce přijít v řádném termínu nebo tak, ale prostě pokud je tam nějaký závažný důvod, tak ty náhradní termíny povolujeme, takže se nemusíte bát, že prostě, já nevím, kvůli maturitní zkoušce, pokud se k nám budete hlásit na bakaláře nebo kvůli přijímačkám na jinou fakultu, by vám utekly přijímačky k nám. Tak. A ty výsledky tedy potom, jako samozřejmě všechny fakulty naší univerzity, v tom informačním systému i zveřejňujeme. Tak, rád bych vás srdečně pozval jednak v průběhu dnešního dne do těch chatovacích místností naší fakulty i ostatních fakult a jednak potom na Den otevřených dveří naší fakulty, který proběhne v tradičním termínu v sobotu v lednu, 16. ledna. Letos tedy samozřejmě proběhne ryze online, nicméně bude to příležitost i takto na dálku se setkat
pedagogy a studenty z oborů, z kateder, které vás zajímají, a aspoň na dálku tak jako trošku si ten obor oťukat, získat nějaký komplexnější obrázek o něm a samozřejmě i pokládat ty dotazy. A jenom znova zdůrazňuji, jsme otevřená fakulta a velmi rádi zodpovíme vaše dotazy, samozřejmě kdykoliv. Směřujte na nás dotazy, nebo pokud potřebujete poradit s výběrem programu, nebo tak jsme tu pro vás nejenom v den akce na Karlovku, nejenom o našem fakultním dni otevřených dveří, ale kdykoliv. Naše fakulta, a z toho máme obrovskou radost, se vyznačuje mimo jiné velmi aktivními studenty. Naši studenti zakládají a úspěšně rozvíjí celou řadu jednak studentských spolků a jednak různých třeba neformálních studentských aktivit. Takovou zastřešující studentskou organizací je Studentská rada Filozofické fakulty a těch studentských spolků máme několik desítek, ten jejich přehled najdete i na webu naší fakulty. Vybral jsem jenom několik málo příkladů. Často to jsou spolky oborově zaměřené, většinou asi spolek historiků, spolek germanistů, spolek studentů dějin umění a tak dále, ale existují i jiné druhy spolků. A samozřejmě pokud se k nám dostanete na fakultu, což vám všem moc přeju, tak vám nic nebude bránit založit si nějaký vlastní spolek nebo studentskou aktivitu. My ty spolky skutečně podporujeme, propagujeme jejich činnost, pomáháme jim různě a tak dále. A studentská rada právě jim i poskytuje takový servis s tím, když prostě chcete založit spolek, nevíte jak na to, tak kolegové vám rádi poradí. Řada aktivit, která byla často ještě je více nebo méně spjatá s Filozofickou fakultou, tak buď už od začátku měla takový širší dopad, nebo se postupně ty aktivity rozšířily a jaksi v uvozovkách emancipovaly od naší fakulty, protože prostě kolegyně, kolegové jsou tak dobří, že už fungují samostatně. Výrazně se v časech tedy nekoronavirových samozřejmě studentky a studenti naší fakulty podílejí na třeba organizaci studentského majálesu. Pokud znáte projekt Národního filmového muzea, tak to je vlastně projekt původně studentů naší fakulty. Spolek Výluka je to taky velmi zajímavá iniciativa, která vlastně pomáhá začínajícím učitelům jakéhokoliv věku, to znamená, pokud je vám 20 a chcete začít učit, nebo pokud je vám 60 a chcete začít učit, tak kolegyně, kolegové ze spolku Výluka, který tedy z části vzešel z naší fakulty, vám pomůžou. A stejně tak z naší fakulty vzešel velmi zajímavý projekt Encyklopedie migrace, který se tedy dnes jmenuje Atlas of Today's World. A je to webový projekt, který spolupracuje s řadou médií a pomáhá vlastně zprostředkovat ověřené, spolehlivé, relevantní informace například o současném dění třeba v Sýrii nebo v dalších zemích mimoevropských, ale nejenom mimoevropských, o kterých se dneska hodně diskutuje. Dalším velice zajímavým projektem spjatým s naší fakultou je Kampus Hybernská tady v Praze. Zatím vás srdečně zveme alespoň tedy na virtuální prohlídku přes web campushybernská.cz anebo přes sociální sítě kampusu. Jakmile to bude možné, tak srdečně zveme i do kampusu samotného. To je projekt, který vznikl v roce 2017 jako společný projekt Filozofické fakulty, Univerzity Karlovy a hlavního města Prahy. A je to vlastně takové, řekněme, kulturně vzdělávací centrum s přesahem. Odehrávají se tam desítky a stovky různých workshopů, přednášek, komentovaných filmových představení, koncertů, divadelních představení, literárních čtení a tak dále a tak dále. Je to, myslím, se to velmi etablovalo za ten 3,5 roku jako součást života města i součást života univerzity a naše fakulta tedy tenhle celouniverzitní projekt vlastně táhla, spravovali jsme ten kampus a teď v novém roce je naplánováno, že ta správa přejde na celouniverzitní úroveň, takže vlastně ten projekt se posune do další fáze. Jsme samozřejmě přítomní i na sociálních sítích. Tady máte naše dva Facebooky. Jednak Facebook mířím na FFUK, určený pro vás, pro uchazeče.
speciálně a jednak doporučuji i sledovat náš celofakultní Facebook ff.cuni. Tak, další informace, jak už jsem říkal, najdete na našem webu, na webu Filozofické fakulty ff.cuni.cz a tam velký portál uchazeč nebo nahoře přijímací řízení, uchazeč přijímací řízení a dostanete se tam. Potom samozřejmě, stejně jako všechny ostatní fakulty, tak zveřejňujeme oficiální informace o přijímacích zkouškách v tom informačním systému, ze kterého si potom podáváte taky přihlášku. Nicméně doporučuji, už jsem to říkal několikrát, radši to ještě zdůrazním, doporučuji skutečně vám začít, abyste začali na našich webových stránkách, protože tím, že naše fakulta je prostě hodně různorodá, nabídka je hodně bohatá, ten systém je jiný než třeba na většině ostatních fakult Univerzity Karlovy, tak ten web nám umožňuje vlastně lépe ty informace pro vás strukturovat, aby to pro vás bylo jasnější, co a jak funguje, co je potřeba si ohlídat a tak dále a tak dále. A přímo z toho webu samozřejmě potom najdete přehledně prokliky na příslušné stránky toho informačního systému, kdy si pak podáváte přihlášku. Jo? Ale skutečně doporučuji, my jsme ten web nedávno reorganizovali, aby ještě lépe tedy odpovídal tomu, co od něj vy potřebujete, to znamená srozumitelnost, jasnost a tak dále. Čili doporučuji skutečně, abyste začali u nás na webu. Jak už jsem zmiňoval, jsme přítomní na sociálních sítích, o Facebookcích už jsem mluvil, máme i Twitter, pokud sledujete tuhle sociální síť, máme i Instagram, to je takový náš trojlístek hlavních sociálních sítí. Máme samozřejmě i YouTube kanál s různými videi, třeba z Dne otevřených dveří z minulého roku, letos tam zase dáme ta videa, ale jako pro tu bezprostřední komunikaci, tedy tyhle tři, Facebook, Twitter a Instagram. Tak a to je za mě všechno. Kolegyně mi tady ukazuje, že nejsou žádné dotazy, takže moc zdravím na dálku, srdečně zvu tedy do chatovacích místností, ať už Filozofické fakulty nebo ostatních fakult v průběhu celého dnešního dne. Kolegyně a kolegové ze studijních oddělení jednotlivých fakult jsou připraveni odpovídat na vaše dotazy a stejně tak, jak už jsem taky zmiňoval, jsme tu pro vás, naše fakulta, jistě i ostatní fakulty, nejenom dneska, ale i průběžně. Kontakty najdete na webu a pište, volejte, přijďte se na nás podívat osobně, až to tedy někdy půjde a rádi vám poradíme jak s procesem přijímacího řízení, tak třeba s výběrem studijního programu. Přeju vám v tomhle letošním zvláštním roce, aby se vám dařilo co nejlépe. Přeju vám šťastnou ruku při výběru studijního programu a podání přihlášky, hodně štěstí u přijímacích zkoušek a doufám, že se tedy příští rok na podzim na Filozofické fakultě s mnohými z vás budeme potkávat osobně. Děkuji za pozornost.